Dobrý den, zdraví vás avatárek Lexon. Já tady šmíruju čarodějnici. Ona se mi tamhle schovává za vrbou. Tak čekám, jestli se svlíkne nebo ne. Ale asi ne. Vítám vás u dalšího dílu Ultimate Quest Packu. A dneska tedy zkusíme pohnout s Applied Energy Sticks dvojkou módem a udělat si nejlepší úložní systém ve hře, co existuje. Tam mě zase pro změnu pozoruje slípka. A vyzbíráme si surovinky, paráda, ještě si zkontroluju taky mobtrapku. Ale jo, pomalinku, ale jistě přibývají perličky, kostičky a další serepetičky. Já si tam hodím i to vejce a tohle, sice pak budu zmatený, kde se to tam vzalo, ale proč ne? Proč nebýt zmatený? No a začnu tedy tím, že ještě ukraftím quest na ty houbičky. To znamená, že já si ještě vezmu i tamhle tu truhluvenku. A taky bych si mohl i upgradenout. Asi. Takže jedna truhla. Udělám si asi upgrade na železo, to už je zase noc. Tak se vyspíme. Já si ty koprový, teď se nejsem jistý, ne, já udělám dřív jeden upgrade z dřeva na železo. Takže upgrade z dřeva na železnou. Nevidím, tady z dřeva na železnou. To je jedno prkno a trošku ingotů. To budu chtít asi vlastně dvakrát, proč ne? Takže dva upgrade železný a změděný na železnou je za pomocí stříbra a mědi. Já jsem mrknu, ta měděná, já je teda nikdy nepoužíval, podle mě, já se sem dám železnou takhle, shift a klik. Takže železná má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6 krát 9, to je dvojčestka, 1, 2, 3, 4, 5 krát 9. OK, no tak asi když nemáte železo, tak se do začátku hodí ta měděná, nicméně já železa mám víc než mědi, takže si vezmu stříbro. Vezmeme si stříbro, tady někde. Železo si tam asi hodím. Jak to bylo, co tam bylo potřeba, z mědi na železo, koprová na iron, koprová, jo, aha, jako ona ještě stříbrná čestka, jo. Stříbrná čestka, je tady někde napsáno tedy, kolik má pozic, přiznám se, že jsem vždycky kraftil akorát železnou, zlatou a diamantovou, silver, ono mi to, jo, to jsou upgradey. To jsou upgradey. Proč já nevidím tu truhličku, z jakého modu to je? Iron chest, takže dáme iron chest, to bude asi nejjednodušší. A stejně nám to neukáže. Tak já zkusím schválně tedy udělat jeden upgrade z koprový na stříbrnou a uvidíme, jakou bude mít velikost. A ten se dělá tedy z kopru a ze stříbra. Takže kopr, to jsou alespoň ty, dělám ty ingoty, které se nestáknou. To budou asi pravděpodobně, já to takhle srovnám a je těch, co má nejmíň. Takže tři tady ty, kopr a stříbro, toho mám taky, Habakuk. A zdá se jenom jedný verze. Tak. Máme kopr do silveru. Kopr do silveru. A tak ta je lepší než železná. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A tady to jsem říkal 3, 6. Tak jo, takže stříbrná je fajn. A zlatá, mám někde zlatou. Jo, tak to je ještě víc fajn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ale jenom o jednu řádku. Vzhledem k tomu, že mám stříbra teďko víc, tak asi bude lepší možná používat tedy ty stříbrné truhly. Jo, já nemám jetpack, já si ho nabíjím.
A odnesu si tam tedy tady tu poslední. Trošku to očuráme, aby jsme běželi rychleji. Tak, tak a tak. Tak. Ty se upgradeni na železnou a já si udělám tedy ještě jeden upgrade. A mohl jsem přes C-čko, ale to už je jedno. Z koprový na stříbrnou. Mám tady nějaký Cooper Silver, no nebo tady míchat, ten Cooper se mi tady nespojí. Kdybych tady to upgradenul, myslím, na jakoukoliv jinou truhlu, tak už se nespojí s tím stolečkem, jestli se nemýlím, jestli to neopravili, nechce se mi to moc zkoušet, abych se přiznal, protože když to dobře dopadne, tak už brzo budu mít to emíčko. Tak a paráda. Máme místo. Máme spoustu místo. A tady ještě jsem si vzpomněl, jak jsem našel ten Ferous. Tak tady se mi jasně nějaký to zlato dáme přepálit. Jeden cinnabar tu mám. Takže když to takhle hodím do té truhličky, tak si to neumí vyndat. Jo, neumí, páč tam není nastavený vstup. Teď tam je nastavený vstup, ale neumí to tam skočit. O, to je možná dobře. Protože já chci udělat tohle, abych získal další shiny. OK, a bude to čekat na další cinnabar. Tak jo, já to tam, no, já si to vyndám. Přenesu si to sem, už mám 11 shiny ingotů, což je docela slušný. Silktačem si dokopu nějaký další zlato, nějaký další redstone. Tady si mohu dát zatím vypálit. Jasně, tam musím naházet růčo. Pulverizovaný zlato, proč ne? Možná i všechno, stejně s tím práškem nic jiného nejde udělat. A mně se tady vyplivou zlatý ingotky. Tak jo, a konečně jdeme teda dělat houby. 39%, OK. Takže mističky předpokládám, že žádný obyčejný nemám. Nemám. Já si tady vezmu teda k sobě jenom těch 32 hub. No, děsná sranda. 31, 32 a 32 mističek. Dřevo, já zase nebudu mít určitě dřevo. Kolik se ukraftí misek? Jo, tady je zase změněný recept na half slaby. Jo, takže musím udělat half slaby. Nechce se mi to počítat, tak to zkusím udělat třeba takhle, 20, 28, tak ještě jednou half slab, 32, super. A kraftí se to takhle, takhle a takhle třeba, dostaneme 32 houbovýho něčeho. Tak to odevzdáme. Copak? Nějaký problém s mým kraftěním. 32. 32. Tak to vypadá na editovací knížku. Nepojmenovaný quest, OK. 0 z 32 Mushroom Stew. Mushroom Stew. 32. A Endermana slyším. Hale. Zabiješ mě. Ani si neškrtneš, kamaráde. Ha. Nemáš na mě a na pana Fioutu. Tak další perlička do sbírky. Mně se zdá, ty perly padají nějak hodně. Mně snad vždycky padly za tím, co jsem zabil Endermana. Každopádně zpět k tomu questu. Zřejmě bagnutýmu. To znamená vzít si editovací knížku, kterou jsem si někam položil. Netuším vůbec kam. Doufám, že updatama těch questů, těch modů se mi despavnula.
Určitě se mi ale měl, to vím 100%. A pravděpodobně jsem slepý. Takže tady vysvícená není, nemám ji nahoru u sebe tady, taky ne. Jo, to mi připomíná, že bych si měl vyházet ten kobel hlínu a uhlí. Tak a jdeme hledat dál. Takže tady jsem koukal, tady není. Tady není, tady není. Není, není, je, tady je. OK. Takže si zeditujeme, ještě se jednou podívám, jestli se náhodou nějak... počkej, truhličko, pojď ke mně. A já zkusím takhle jakože jako půjdu. A magret mi takhle z ničeho nic cucne 32 polívek houbích. A mě se to nezapočítá, OK. Takže shift, ne, zpět. Tady? Ne. Tady. Tady. Shift klik, OK, splněno. 32 z 32, splnili jsme, odevzdáme a jedeme dál. Já si tu knížku nechám tady. To je takový to místo, který si budu pamatovat. Dostali jsme tady dobrý baťůžek, kterým je iridium, ne, iradiant uranium. Uranium, je čuránkový iridium. čemu to je dobrý? Advanced Solar Panels, OK, takže určitě to bude k něčemu dobrý. K něčemu z rozšířených solárních panelů. Opak, na mě se nepřijdou. No, kam já to dám, tak já to zatím šoupnu tady k ingotům. No, srandičky, srandičky, už se mi stmívá, takže houby jsou splněny. Někde se mi zřejmě odemkl další questík. Vyspíme se na to. Když už jsme v těch jídelních questech, tak sice jsem říkal, že budem se věnovat Applied Energy Stick, ale když tu vidím blikaty ryby, takže Pufferfish, Clownfish a Rough Salmon. Tak Pufferfish, ano. Jak to vypadají ty ryby? Clown a taková červená hnusná, kterou jsem asi už sežral, ne, tady je. Salmon, ale klauní rybku. Klauní rybku. Nevidím. Stále se mi nepodařilo ulovit klavní rybu. OK, nevadí, za to tady mám kožený boty. Power 4. Dobře. Tak to zatím necháme být. Možná bych ale nějakou tu rybu mohl sníst, když už jsem tady u toho. Tak které jsem nejedl. Tady tu troutovou. Tak se nadlábeme syrových ryb. V podstatě to je takový sushi. 80%, vyhodíme. Šáhneme po další. OK, zatím stačí. Teď budeme prdět rybí šupiny. Tak a konečně se tedy vrhnu do toho Applied Energy Stick. Je tady na to série questů, kterou možná i někde zase najdu. Neočekávaná cesta. Magic Map, First Boss, jasně, to je Twilight, tak to zatím ještě nechám být, až budu mít lepší vybavení. Itemy, jo, to je ono. Accept Power. Takže Energy Acceptor, ten se kraftí ze železa, z flax krystalu a kvarc glasu. Kvarc glas se dělá ze skla, asi jakéhokoliv, a certus nebo nether kvarc dustu. Tak jak jsme na to s kvarcem? Tady by ale měl být, ale není, že bych ho všechen zdělal. No tak možný to je. Ne, tady něco je, ale něco málo. Každopádně mě teď stačí i to něco málo, tak já si jich zatím 10 nechám předrtit v segmilu. Drť se.
náhodou flinty, mi to tady nikde nevyplivalo z ničeho, nevadí. A ono to není 100%. No, zdá se, že ne, to je teda super. Flinty nikde nemám. Dark Steel Ball bych si mohl možná ukraftit. Ale ne, zase. Zase se mi tady nechce kraftit, no i když ono... A kolik jich vyplive, ještě budou 3. To by mělo být ale 100% šance. Si myslím. Já takže taky nemám upgrade, aha. No tak není, tak jedno mi chybí. Evidentně. Dobře, tak téměř 100% šance. Tak, do křížku a sklo. Máme 4x kvarc glas, pak budeme potřebovat flux krystal, ten se dělá ze včeliček, jasně, jeden charge certus kvarc a jeden nether kvarc a jeden redstone do dílku s vodou, do dírky s vodou. Takže já si vezmu nether kvarc, já si to asi vezmu všecko, redstone a charge certus kvarc, mám jich málo, ale zatím mi to stačí, pak tam byl další krok, myslím ta nabíječka. Takže hale mrkev, tu si rozmnožím, protože tu jsem ještě nejedl. Tak já to hodím třeba sem, doufám, že mi to s tím fisherem nějak, no a to hodím radši přece jenom kus vedle. Magnet vypnu, zavazadlo, kde seš, buď tam, kde jsi. No, já to udělám zatím jenom z jednoho, protože fakt toho moc nemám. Takže, tak. A tak. Máme 2 flux krystaly. Což je bezvadné. A máme energy acceptor, což je ještě bezvadnější. Kde je questová knížka? Tady. Takže complete. Vyzvedneme si odměnu. Syrový maso, OK. Syrovýho masa není nikdy dost. A odemklo se nám něco, odemklo se nám toho spoustu. A docela spoustu věcí, které potřebuju. Takže storage AI power, no to zrovna bych nemusel kraftit. Inscriber, ten určitě ano. Takže Inscriber máme, železo, piston a flux krystal. Jak se dělá ta druhá verze? Flaxseed, flux dustu. A písku, jo, rozdrcené, jasně, tím se můžu namnožit ty krystaly, když je rozdrtím, ale to trvá dlouho. Tak to až bude nabíječka, takže zatím si udělám. I když možná bych mohl začít tou nabíječkou, těch surovin fakt nemám moc. No, ono si mě to odkáže, tady ten inscriber, tohle právě potřebuju a tohle taky. Takže inscriber tedy, když už jsem ho měl naťuknutý. Takže sticky piston a jeden tamten. Vím, že jsem někde zabil toho slimejše, takže někde bych měl mít ty slimeboly. Slimeboly máme. Takže 2 sticky pistny, potřeboval bych to 5x, tuším. Ale zatím mi stačí alespoň jednou. Iron, mohl jsem to tam hodit. Přes shift nevadí, hodím to tam ručo, takže máme inscriber. Odevzdáme si to, baťůžek máme good. Tak si se slavnostním stržením strhneme zapalováč. A pufferfish, to bych radši tu clownfish, no, abych si mohl zase odškrtnout další questík. Tak, knížko do ruky a mrkneme se, co tam je dál. Já teď jenom koukám.
To zavazadlo, já ho mám u sebe, nebo kam se mi zase zatoulalo. Jo, mám ho u sebe. Ach, tam buď. Momentálně se mi to hodí, protože budu házet krystaly do vody a takové ty věci. Jasně, procesory a tak dále, všechno budu potřebovat. Teď chci tedy krystal akcelerátor. Růstový krystalový akcelerátor. Tady. Aha. Flaxový blok. Takže tady přestává sranda. 4 nebo 4, takže na počet to vyjde úplně stejně. Takže já si musím udělat další flax krystaly. To znamená další dva. Tyhle ty, další dva tyhle ty a další dva tento nonci hodit do vody. A magnet pořád nemám v ruce. Tak máme čtyři. Mohl bych je rozdrtit a znásobit je, ale až budu mít grow akcelerátor, protože to trvá strašně moc dlouho. Takže flaxbox, blok. Flaxblok, železo, kvarc glas, jasně, takže rozdrtit. Já zkusím tentokrát zase rozdrtit ty krystaly, protože těch mám momentálně víc, jasně 64. Takže, kolik já jich tam rozdrtím? Zkusím dva. A nebo já jich tam dám do zásoby víc. Ale tak je tady ten jeden, on byl jenom někde bágnutý, tak je 100% šance, že to padne. OK. Takže vy se mi tam dodrťte. Dodrťte se mi tam, takže to sklo potřebuju. Takže 4 kousky skla mám. Pak budu potřebovat tady ty kabely. Jo, takže další dva, aha. Další dva a další tenhle čumprlík. Takže ještě jsem si to tam nechal drtit. Nějaký sklo tady mám, uvidíme, jestli to půjde z toho Ender.io, když tak ho přečizluju. Vezmu si ten jetpack. A mrknu na reaktor. 32,5, OK, není moc velký odběr, takže... Takže se na to vyspíme. Tak, máme tohle a když tam dám tohle, tak to půjde taky, paráda. Takže hned 3 kousky, to znamená, že já potřebuju další 2 krystaly a sdělám poslední nabitý. Já se tedy mrknu, z čeho se dělá ten charger. Aha, ze dvou, aha. Takže já nejdřív obětuju ten poslední. Mohl bych rozebrat tohle, ale já si tedy tenhle ještě jeden předělám na dva ty fialový a z něj udělám teda tu nabíječku. Hop. Jo, mám dva z tu nabíječku, protože když bych si vzal i ten poslední jeden, tak by to byl docela problém. Jak to bylo? Takhle a železo, OK. Železo. Takže nabíječku máme. Knížku tady. Takže nejprve odevzdáme tedy nabíječku. Gut baťůžek, botaňácký květinky. Dáme si je sem. Odemklo se nám něco dalšího. Zdá se, že zatím ne. No, možná ten medr, nevím, jestli byl, takže já si zapojím tu nabíječku. Charger, zapojím ho. Já bych ho mohl zapojit takhle třeba sem. Ano, jsem natolik dobrý, že si zasloužím potlesk. Jestli pak on se napojí na ten multiblok. Já mám u sebe ty krystaly.
Do té nabíječky, když se dá klasický nenabitý krystal a jestli je dobře zapojená, vzhledem k tomu, co je tady vzadu, to vypadá, že ano. Jo. Tak se ten krystal nabije. Bezva. Je blbý, že každý nabití trvá trošku jinak. A musí se dát po jednom, nejde tam dát třeba celý stek, jde to zautomatizovat přes truhličku, přes trubky. Nicméně, já si tady ještě jich pár tedy takhle ručo nabiju do začátku, pak to zautomatizuju. Ale to až někdy později. No. Tak. A ještě jeden. A těch mám pět. Sice jich pět nepotřebuju, ale je to takový pěkný číslo. Takže jo. Takže máme tedy toto. Potřebuju z toho udělat další fialový. Já udělám asi ze dvou. Takže dva tyhle. Dva redstone a dva nedrkvarcové. Doufám, že jsem to hodil do jednoho bloku. Evidentně, jo, hodil, akorát to odskočil trošku dál. A chtěli jsme, tohle ne, chtěli jsme udělat kabel. Chtěli jsme udělat kabel pro Growth Accelerator, jasně. Grow, cable, dva flaxy a ten bílej čumprlíček. Já to udělám asi ze všech, takže jich mám 8 kabelů. Zase mi to musel samozřejmě odskočit. Tak máme Grow Accelerator, tady bych potřeboval taky víc, aby to bylo rychlejší. Myslím, že maximum je 5. Nebo ideální počet 5, nevím. Nebo aspoň 4, kdyby byly, ale vzhledem k materiálům mi stačí ten jeden, já si to odevzdám. Odevzdáno. Baťůže Greater, oh. A sticky pistol, no před chvilkou by se mi hodil víc, teď mi akorát bude zabírat místo. Ale to nevadí, já ty presy budu dělat, nebo ty inscribery budu dělat ještě potom, takže když si vzpomenu, že ho tady mám, tak ho využiji. Co tu máme dál? More channel zatím ne. Z tohohle Matter Condenser zatím taky teď nepotřebuju. To storage, jak je to náročný? Storing AE Power. 100, co píšu blbě. Jo, jasně, ono se tak nemenuje ten item, ten se jmenuje Energy Cell. Energy Cell. Energy Cell, pravděpodobně ten tier. No, tady není poznat, co to je, ale bude to asi tenhle ten. Flux Dust, Quartz Glass a Certus Quartz Krystaly. Vzhledem k tomu, že nemám dostatek surovin, tak tohle ani zas tak moc nepotřebuju. A nebo nepotřebuju, ale mohl bych to ukraftit, když už. Tak já se nechám rozdrtit krystaly, který nemám. Takže já si udělám další asi. A to udělám asi ze všech. Takže tři tyhle, raz, dva, tři redstone. A tři nedrkvarci. Šestkrát máme, OK. Předrtit. Z jednoho si myslím, že by mohly být dva prášky. Tak pojď, jenom jeden, jo. Aha. Tak ještě dva. No, to vlastně je jasný, to bych mohl jinak namnožit nehorázným způsobem. Tak ještě poslední, ten se teď pravděpodobně asi drtí. Jo, já mám 4, na co čekám. Ale ten gravel bych tam mohl tedy hodit. Z něj by měly teoreticky padat ty flinty, alespoň. Uvidíme.
Takže jakže. Ještě jedno sklo a 4 certus kvarci máme. Sklo mám taky. Možná, že by to tam šlo rovnou takhle vložit. Šlo. Paráda. Odevzdáme další questík. Dostaneme další dobrý baťůšky. RE baterie. No, kdyby tam bylo něco k Applied, no jasně. K Applied Energy Stick bylo by to mnohem lepší. Co ty hodiny? Jdou dát na zeď? Nejdou dát na zeď? V podstatě je to nepotřebný krám, který ani nikam nedám. Tady jsem. Tak, mrkneme se do knížky. Takže to nám nic neodemknulo, zřejmě až tady ty věci, které budu potřebovat. Takže logic procesor se jenom mrknu. Logic procesor se craftí redstone, silikon a zlato, jasně. Diamanty a pure certus quartz krystaly, které se dělají ze semínka v nabíječce. OK, takže v příštím díle pohneme asi s nabíjením. Nebo s akcelerátorem na růst krystalů a s nabíječkou. Možná si dojdu i do nedru nakopat, abych měl potřebné suroviny a nevím, jestli už to vyjde, že bych si udělal konečně nějaký ME systém. Uvidíme, zatím to tedy takto nechám. Teď přemýšlím ten silikon, 47, to by mělo stačit. Já si tam ten písek stejně ještě dám. A bude tam. Takže jo, pro tento díl to je všechno. Trošku jsme tady začali s Applied Energy Stick a v příštím díle s tím budu pokračovat. Já se tady zkusím nadlábnout, nenadlábnu, protože nemám hlad, tak si to schovám k sobě. Ta by se mohla hodit, houbolívka. A u dalšího dílu zase naschledanou.